trolejbusové tratě v Prosecké ulici, která bude součástí ale té trolejbusové tratě, kterou začnou využívat autobusy, trolejbusy linky 58. A zároveň bych vás také moc rád upozornil, že je to 57 let, co se vrací a svému původnímu účelu opět začne sloužit letňanská trolejbusová měnírna. Trolejbusy do Čakovic už jezdívaly v minulosti, před 57 lety přestaly a ta měnírna tady zůstala stát, 57 let neměla využití, ale dnes se vrací do provozu, samozřejmě už plná moderních technologií. O tom budeme mluvit, prostě 50 let uteklo jako voda, technologie se neuvěřitelně posunuly, ty trolejbusy, které vám dneska i představíme, už budou parciální, budou se dynamicky nabíjet při jízdě pod trolejí, to znamená, že zbytek trasy zvládnou ujet už na baterie a trolejové vedení není potřeba v celé délce trasy a zároveň je také potřeba říct, že trolejbusy, které budou v Praze na lince 58 už brzy jezdit, budou kloubou. A to bude další historická novinka pro hlavní město Prahu. Tak pojďme teď společně vrátit hlavnímu městu Praze trolejbusy do jejich ulic. A když říkám společně, tak bych moc rád pozval Petra Hlaváčka, náměstka primátora pro oblast územního rozvoje. Pozval bych velmi rád Petra Vitovského, generálního ředitele a předsedu představenstva dopravního podniku, také Jana Šurovského za představenstvo dopravního podniku, je to technický ředitel dopravního podniku pro povrch. Říkám to dobře, Jana. Říkám to dobře. Moc rád bych také pozval starostu městské části Praha 18, Petra Kučeru, Jiřího Vintišku za Čakovice, Zdeňka Kučeru, já se mu co omlouvám. Tomáše Holečka, prosím, radní pro oblast dopravy na Praze 9. A měli by tady být také pánové zhotovitele. Petr Beneš za elektrizaci Praha, který vedl sdružení. Dobrý den, Petře, pojďte prosím k nám. Vedl sdružení firem, které postavili trať. A zároveň Roman Dostálek, ředitel divize technologie OHLAŽS, tedy ten druhý největší ve sdružení zhotovitelů. A rád bych pozval ještě jednoho z pamětníků, Jiří Čermáku. Tady vás mám, pojďte prosím pěkně k nám. Jiří Čermák je jeden z pamětníků, který měl hodně společného s ukončením trolejbusového provozu před 50 lety. Respektive ne s tím ukončením, ale s tím, aby se na trolejbusy nezapomněli. Samozřejmě, vůbec není problém. Petře Hlaváčku. Byla to chyba před 50 lety zrušit trolejbusy? No, úplně nepochopitelná, strašná chyba. Pamatuju si, jak s babičkou jsme jezdili na Strahov od tanku, skvělá věc. Takhle jsem stál vždycky s babičkou. A proč se vrací? No, protože je to vlastně součást toho plánu mobility, má to souvislost s klimatickým plánem, je to prostě strategie města. Být ekologický? Je to strategie být jako rozumný, udržitelný a podporovat veřejnou dopravu. Ten plán je asi, počítám, mnohem ale širší, než jenom jedna trolejbusová linka. No, těším se na další, na letiště, bude jich určitě spoustu. No, jestli jich bude spoustu, to nám řekne Petr Vitovský. Jestli vás můžu poprosit, předejte si pánové mikrofon. Pane řediteli, máte radost z dneška? A ještě jednou dobré ráno. Mám, samozřejmě, že mám. Já jsem i radostně vstal a říkám dětem, pojďte sem se mnou. A oni říkali, že nepojedou, že já zase určitě budu děkovat. Takže já bych přeskočit to děkování. Dobře, tak jo. Ale já bych přece jenom všem poděkoval na úvod. Řekněte mi, nová trolejbusová trať Čakovice Letňany je jenom drobný střípek z trolejbusové linky 58. Kdy se podívají trolejbusy až na Palmovku? Je to drobný střípek, nejenom co se týče téhle z té trolejbusové trati, je to ale i drobný střípek, co se týče budoucnosti trolejbusů. Protože my kromě té 58, tak intenzivně pracujeme i na 119, kterou bychom chtěli zahájit v listopadu. A co se týče téhle z té konkrétní trasy, tak my pevně věříme, že někdy během jara příštího roku ten zkušební provoz už konvertujeme na ten provoz ostrý. Trolejbusy pro novou linku 58 dodá český výrobce SOR společně s výzbrojí Seželek. Jeden ukázkový trolejbus, ale v krátkém provedení tady máme, můžete si ho potom prohlédnout. Kdy se objeví první trolejbusy, které jste vysoutěžili? Budou tady, jak jste říkal, jezdí kloubové trolejbusy, tohle je opravdu jenom ukázka a my pevně věříme tomu, že někdy z kraje jara příštího roku se tady začnou objevovat ty první trolejbusy, které tady na té lince potom budou opravdu jezdit. A to bude znamenat konec dieselové autobusové linky 140?
a konverzi na trolejbusovou linku 58. Další plány vypadají, jak byste zmínil 119, ale když jsem se díval na mapičku, kterou všichni dostali při příchodu, tak to vypadá, že Praha bude trolejbusová. My v současné chvíli máme schváleno 12 trolejbusových linek a ta 119 je to, co nás čeká teďka v nejbližší době. Já jsem říkal, v listopadu bychom chtěli už zahájit stavbu a ty další budou pokračovat. Moc děkuju. Když se podíváme na technické a technologické řešení, tak poprosím o mikrofon k Janu Šurovskému. Když se řekne trolejbusová trať, tak já si přinejmenším z fotek z dětství představím spoustu stožárů, lampy, trolejbusový stožár, lampy, trolejbusový stožár. Tady se ukázalo, že to tak nemusí být. To je pravda. Také všichni zdravím, přeji dobré dopoledne. Tady se podařilo vlastně s tím současně zrekonstruovat veřejné osvětlení zásluhou technologie hlavního města Prahy. A maximum možných stožárů je poslučováno do jednoho. A když jsme u toho, tak bych vyloženě vypíchl, jak krásně a empaticky byly doplněny nástavce na trolejové vedení na těch přístřežcích. Že to vlastně ani pořádně není vidět a tím jsme ušetřili také několik stožárů. My tomu věnujeme velkou pozornost, protože samozřejmě víme, že trolejbusová doprava leckomu vadila kvůli právě těm stožárům a tomu uspořádání. Taky právě proto vlastně celou tu tráť máme navrženou kombinačně na ježdění s bateriovým vozidlem. To znamená, ta trať z drátů je jenom v určité části a je to prostřídaná z úseky, kde dráty nemáme. Dá se říct, že ten moderní trolejbus, řekněme ten trolejbus 2.0 nebo možná spíš 4.0, protože byly různé ještě jako rané historické záležitosti, tak funguje tak, že kombinuje výhody původního trolejbusu a řekněme klasického bateriového elektrobusu. Je to z mého pohledu mnohem lepší cesta, než známe z jiných třeba světových měst, kde dokážou zkombinovat naopak nevýhody třeba tramvaje a trolejbusu a autobusu. Tak my se snažíme kombinovat ty výhody. Jaký je ten poměr, když se podíváme na linku 58 od Palmovky až na Konečnou do Myškovic, kolik vlastně ujede pod dráty a kolik na baterii? Tady se dá říci téměř přesně, že ten poměr je 50 na 50. V případě zmiňované linky na letiště ten poměr bude vyšší, těch drátů tam bude více, což bude dáno tím, že tam budou jezdit tříčlánková vozidla a my nestojíme o to, aby vozili příliš mnoho mrtvé váhy s bateriemi. Navíc v tomhle řešení se k těm bateriím chováme mnohem ohleduplněji, kdy do těch těžkých kopců na ty baterie nejezdíme, ale jedeme přímo na pohon s trolejem. Zdeněk Kučera je starostou městské části Praha 18, tady starostou Letňan. V 50 letech a už teď to pro Letňany znamená to, že mají rychlejší dopravu a to díky samostatnému autobusovému pruhu. Řekněte mi, má vlastně smysl z vašeho pohledu na sídlišti, které je na kraji Prahy, provozovat ekologickou dopravu? Je to dobré rozhodnutí? Určitě ano. Já vnímám, že ta doprava bude čistší a tiší. Jak to vnímají Čakovice? Je tady pan starosta Jiří Vintiška. U vás těch trolejí nebude tolik. Dobré dopoledne. Je to pravda. U nás máme vlastně tu část Tupolevou ulice, zhruba třetina Tupolevou ulice patří do Čakovic, takže je to poměrně krátký úsek, je to vlastně pár set metrů. A potom je to ta dobíjecí stopa, která je ve Vojáčkově ulici v Čakovicích, kde je zhruba 100 metrů dlouhá také trolejbusová trať. Pro nás je to samozřejmě podobný přínos, jako říkal kolega Kučera, a jsme rádi, že vlastně po 70 letech, stejně jako Letňany a stejně jako Prosek, jsme vlastně mohli přivítat, nebo budeme moc přivítat za chviličku znova trolejbusy, protože v roce 52 jsme vítali linku 58, teď to bude zase linka 58 a je to skvělé. V listopadu se trolejbusy podívají až na Palmovku. Začátkem příštího roku by se v Praze měl objevit první trolejbus, kloubový trolejbus od společnosti SOR a s výzbrojí elektrickou seželevu. Začne jeho pilotní provoz, nejdřív ten trolejbus bude muset najezdit nějakých 10 000 km bez cestujících, potom 20 000 km bez cestujících. Během jara a leta by se trolejbusová linka 58 měla rozjet v plné parádě. Tak, pánové, páska je natažena, nůžky jsou připraveny. Tak, 3, 2, 1, teď.
Velká gratulace. Právě v tento okamžik vracíme po 50 letech trolejbusový provoz hlavnímu městu Praze. Trolejbusům prší štěstí a my stojíme na prahu nové éry v městské hromadné dopravě v hlavním městě. Tak pojďme společně trolejbusům v Praze popřát, ať to jejich období další působení v hlavním městě je klidnější než to, které se psalo mezi lety 1936 a mezi lety 1936 a 1972. Poprosím, pánové, pojďte ještě připít. Já ustoupím fotografu. Prosím, vezměte každý skleničku do ruky a pojďme společně připít. Tak bravo! Tehle velké události. Tak, rozdáme ještě sledičku. No a pánové, poprosíme vás o společný přípitek a společné přiťuknutí právě před trolejbusy, jakmile Katarínku pustí zorné pole fotografů. Tak pánové, na zdraví trolejbusů. Ještě moment. Ještě sledička. Něco chybí, jo? Ještě sledička. Tak na zdraví. Pánové, a děkujeme. Děkujeme na zdraví. Bravo. Trolejbusy. Tak jo. Na zdraví.